Naprosto čus lidi, jsem Konan a vítám vás u 31. dílu gameplay série na hru Fallout 4. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. My začneme. Co jsme minule udělali? Vyřešili jsme to s tím Denzem, jako s tím paladinem Denzem. On tam jako zůstal, jak jsme ho přemluvili. Ten byl na nás naštvaný, ale nakonec nás povýšil na toho paladina místo Denze a pak jsme vykosili jednu z těch čtyř důležitých frakcí, co je ve Falloutu 4. Konkrétně železnici. Už je po ní není ani památky, ani takové ty nesmysly. No a my si teďka promluvíme s Ingramovou a pak asi uděláme tu bojovou arénu, protože tam je jedna parťačka, kterou jsem zapomněl. Za kameru jsem si vyměnil dvě zbraně. První, že jsem se posekal, což je normální, ani nejsem šokovaný. Vyměnil jsem si dvě zbraně. Za tam tu protitankovou pušku jsem si vzal plazmovku, protože ona byla fakt moc OP. A branil jsem nějakou osadu, tak jsem tam našel od supermutantů M14 a zjistil jsem, že má stejnou ráži jak Asimosina Gant. Takže jsem ji luxusně upgradeoval, vylepšil a to je všechno, no. Tohle jsem taky trochu vylepšil, že to má prý nějaký jiný mířidlo, nakoupil nějakou tu munici a to je tak všechno, no. Takže jdeme, no. Pokecáme s tou Borkou. Takže zase budeme řešit Dance. No jo, no, to se někdy stává. Už? Konečně. OK, takže nějaký reaktor nebo co? To je co? OK. Fine. Just point me in the right direction. I was hoping you'd say that. Quinlan dug up some dirt on a company called Mass Fusion. A není to ten velký mrakodrap uprostřed Bostonu? The CEO was some kind of an inventor. Sure. The agent was his crown jewel. Records show he was working on it in his lab. Right. That's where we're headed. Hope you don't mind. Jo, tak to vím kde. It's your well with the big bad soul. Kells has a vertibird on standby waiting to drop us off on. Až takhle luxusně? Okay. The institute finds out the agitators there. Okay, takže jdem na. Nebo informuj institut. No to můžem, no. Počkej, takže já si vezmu svůj bitevní brnění. Musíme do institutu říct jim to a víš to. Asi nějaký důležitý úkol tady fúzní závody. Nejspíš. Fúzní závody, to vám řeknu přesně kde je. Počkej. Kurňa. Počkej, fúzní závody je konkrétně tahle budova. Byli jsme jí vevnitř, počkej. Tohle je budova fúzních závodů. To je taky velký mrakodráp na nejvyšší v celém Bostonu. Docela dominanta. Já teďka se teleportuju do institutu. Počkej, no někde. Tady to asi nepůjde, co? Nejde, no. Takže já musím teďka rychleji na letovku, teda palubu, počkej. To bylo kde? Do prkna, už vím. Jaká kočka tu mňouka. Já jsem zjistil, že v tom modu si její bareta M82, tak jí nebarety. Víš jak jako, ale teď se... Kurňa, já se nedokážu dostat nahoru teďka. To zbytečně zdržuju. Já vím, že se tam dostalo nějakýma schodama, já už vím těma to. Jo no, informujeme institut a uvidíme. Je to trochu hnusný, ale víš jak jako. U tamto úkolu s Bunker Hillem jsme to udělali, ale já nevím, co je vlastně hlavní, tady to bratrstvo teďka, nebo co jako hlavní příběhový úkol a není jako frakční, jako od železnice, bratrstva nebo institutu. Nevím, jako prostě hlavní úkol, ne jako prostě, jak je to třeba v Oblivionu nebo ve Skyrimu, když je to nějaká frakce jako valečníci nebo kouzelníci. Oni tam čekají, no. Jo, vyměnil jsem za parťáka, doufám, že bude inteligentnější než ten člověk.
aspoň nebude mi pitomý keci. Já se tam teleportuju za nima, pak půjdeme naspátek, vlezem do toho Vertibirdo, oni nás tam odvezou, teda jestli v institutu, nevím, jestli nějakou pakárnu. Já jsem nechtěl brát energozbroj, ale víš, jak jako, když už je to oficiálně, jako, tak proč by ne, no. Jako oficiálně, jako, že to tam jdeme vykostit a ještě to tam bude masakr, tam jsou ti galeři. A oni můžou mít nějaký jako bolestivý zbraně, proč mám mít tady? Ach jo, já myslím, že to mám říct svému synovi. Kurňa. Co to mele tady ten frajer? Uhni. Všichni se to motají, klasicky, to vůbec jako nejsem udiven. No nazdar. Počkej, s kým mám pokecat? Informuj institut. A jo, tady toho chlapa? Jasně. Počkej, hej! Hej! No. Tohle. To je tak důležitá věc? Relax. Listen, you're our primary above ground operative, so I need you on this. I'll contact Fillmore and give her a heads up, okay? Okay. A víš, co nejlepší? Že on mi vůbec jako... Vůbec mu nevadí, že já tu chodím v energozbroji bratrstva. Je mu to totálně... U zadku, bych řekl. Ale jeho boj. Chápeš, ne? Jako... Je mu to úplně u zadku, že... Prostě víš co. Co má za problém jako? On se nějak buguje. Člověče, počkej, kde to je ta burka? Je to tady nějaký FPS, kam mi přijde? Jo, vidím. Safra. Moc lidí je tu. Potřeboval to tu pročistit. Co to je za burku? To je on? Ne, to je synťák. Tak kde je? Takže místo Axe bude hledačka. V institutu je to vždycky jako legrace. Tady, jo, to je ta holka. Ne, tak kdo to je, kurňa? Hledej si svého pitomce. Kurňa, tak kde? Já jsem myslel, že bude Axel lidí především. Bethesda, jako opravdu. To mi vůbec nepomůže, ta tvoje hloupá, retardovaná mapa. Vůbec mi to nepomůže, jak mi to má pomoct, jako když se v tom vůbec neorientuju. To musím luštit normálně. Zase špatně. Ještě jsem si tu dal znak, jako super. Zatím se to vyvíjí suprově, jako ten úkol, zatím si myslím. Vůbec nevím, kde ta blbka je. Lezu tu až někam do posledního patra. Takhle jsem si ten díl nepředstavoval, jako já myslel, že tam rychle řeknu, hele kemo, víš, že tam něco chystají a jdu a za nima, no. A jo, on je tam. Promiňte. Já už to dělám jako přirozeně, že to ani nevnímám. Ona se mě ptá a vůbec si nejdojde. Čověče, ona má energozbroj bratrstva. Čověče, co je? Epic Mega Sale. Jasně, to chceš jako. Omlouvám se. Omlouvám se za seky a za to, že jsem šel do Windows. Can't go into details. We need to get our hands on that agitator. Aha. So you and I are going to relay over there. Grab it and get back here before the... Okay. Ach jo. Ale já chci Liberty Prima oživit, ten boreček tam bude bez energie. You're going? Not really, no. I admit I'm not fond of going up top. This device we're after, it's very sensitive. Aha, aha. It's pretty damn old. It's not that I... So, are you going to put up a stink? Head to the relay and they'll get you to mass fusion. Good luck. Safra. Tak mám tam letět Vertibirdem nebo teleportovat se, kurňa, škoda, že to není stream. Diváci by zvolili. Kurňa. Aha.
všimáte, že ten obrazek je jiný? Když je to válečná kořist, tak je to prostě jo, to je úkol bratrstva, tohle je jako institutu. A proč má obleček toho Valtu 111? To je zajímavý, počkej. Jaký to Valt, odkud jsme vylezli? Aha. Jasněčka. Nemám se tam teleportovat, a já bych tam chtěl, tak kamu, já se tam jdu teleportovat, chápeš to? Když jako mám, když tam můžu být jako Vertibirdem, super. Počkej. Hi there. Something I can help you with? It must be a challenge. Absolutely. We've over the years we've learned a few tricks. Right. When necessary. A já nechci kecat. Advanced systems is it's a good thing too. To nechceš. Mlč, pitomá krávo. Teď se mi ulevilo. Hej, jako já bych se tam neměl teleportovat, protože jako jo, kdybych byl oblečený jako instituťák. Teda já vlastně mám oblečení institutu, na to mám bojový brnění. Teda bitevní, nebo jak jsem, jo, bojový. Aha, a na to mám bratrstvo oceli. Kurňa, tak se tam teleportujem. To nechceš, jako. A to je nefér. Já tam doletím Vertibirdem, protože já celou dobu pomáhám bratrstvu nahonit, ne nahonit, ale nahodit toho Liberty Prima a nakonec řeknu, ale prosím tě, vy to nepotřebujete, já to dám prostě institutu, chápeš, ne, jako. No a takhle bude jasné, že už jsem se přidal k bratrstvu, no. Kurňa. Tak víš, jak já jim pomáhám, kámo, a víš, jak jako, je to takový trapný. A taky jsem jako přemluvil jako, víš jak, pro institut, teda pro bratrstvo tu ženskou, jakože jsem ji přemluvil, ona je teďka u institut, teda u bratrstva a díky tomu nahodila to robota. Takže to bude 50-50, ne? No nevím, tak se teleportujem. A jo, takhle. Počkej lidi, takže já teďka plním hlavní příběhovou misi a bitva o Bunker Hill není příběhová mise a nějaká vedlejší. Já si myslím, že teďka dělám vedlejšák a tohle je hlavní ten Bunker Hill. Ale je to asi opačně lidi. Co teďka kurňa? Co teďka lidi? Jenže já mám tu energozbroj, čověče, už jsem paladin. Chápeš ne? Kurát! Blba Bethesda to zase vymyslela. Nejde to prostě, že bych jako byl s nima kamoš až do konce a pak jim vrazil nůž do zad, jako. Teda kudlo do zad jsem chtěl říct. Kurňa, tak co teďka? A vy se nejlepší, že mám energozbroj bratrstva oceli. Teda paladinskou, ne? Jo, já jsem ještě paladin. No, ale já nechci být nepřítel institutu. Co to je za důležitou věc? Počkej, aha. Když já to dám prostě jim, tak oni mají Liberty Prima a rozdrtí je. A na co oni to potřebují? Oni mi to neřekli, protože jsou totálně tajní, jako. Já nevím, lidi. Já fakt nevím, jako. Uděláme to jak v jinom díle, když jsem šel první za bratrstvo, pak za železnici a pak jsem... Ne, první za Minutemeny, pak jsem to dal za bratrstvo... Za železnici? Ne. Za bratrstvo, no. Dal jsem Minutemeny, pak bratrstvo a nakonec jsem se rozhodl. Dáme to první za bratrstvo. Já tady dám tvrdý save a když tak uvidíte obě možnosti, protože asi jako jiní by to tak neudělali. Dám tvrdý save. Teleportuji se do prčic, odveze nás tam Vertibird, ale počítám, že institut bude nepřítel. No. A když se mi to nebude líbit, jako to vyznění, nebo prostě to, co se stane, tak to prostě loadnu. Mám tvrdý save, takže já vím, že se vám to nebude líbit, ale aspoň vidíte za to, jako za to institut, jako promiňte, no. Aspoň uvidíte pohled institutu, nejenom bratrstva. Tak jsem to měl říct. Kurňa, proč já se tak zasekávám dneska? Vypadám... Jsem upraven všechno a pak to kazím tím pitomým mluvením, jako. Už vidím, jak balím kočky.
budu vypadat dobře a víš, jak, dobře se na ní tvářit a pak to zkazím tím, kurňa, že tu budu plést slova, jako. A já to měl v hlavě, člověče, já jsem měl prostě v hlavě, že uvidíte pohled i institutu, ale já prostě se najednou zaseknu institut, jako. To už je 300 video a já si to zasekám, jak prostě pitomec, no. Ach jo, omlouvám se velice, dám si zase dislike. Jo no. Co se dá dělat, no. Takže pak to když tak loadnu, když se mi nebude líbit ten směr za bratrstvo, no. Už jsem to říkal jednou, no. A jo, takhle. Takže bitva u Bunker Hill je nakonec vedlejšák. Já jsem celou dobu chápal, že Bunker Hill je prostě hlavní úkol. A tady tohle jsou vedlejšáky. Ale je to opačně, no. No vidíme, no. Víš jak, oni nás tady musí přivést a já, víš jak, jako, vyhnan z institutu, aha. Jasně, no. Víš jak, jako, a oni nás tam elegantně teleportujou a já tady musím lítat pitomým vertibirdem, no. Jo, no. Ale jako železnice už je eliminovaná, no. Mě zajímalo, co by si dělal za železnici, kdyby si zvolil železnici, asi něco jiného, no. A co mám jako střílet? Synťáky? Nebo co? Nevím. Radio stříbrný rubáš. Může to teďka lagovat, jsme v centru Bostonu. A tady nerad chodím jako ve videu, protože to seká. Dej, to je opravdu nejvyšší budova v celém jako Bostonu. Tady v tomhle fiktivním. Někdo tu je? Synťáci. Já už chápu. Kdybych se tam teleportoval, tak oni by tam přiletěli ve vertibirdech a už by byli animáci, chápeš, ne? Já si myslím, že animáci budou ti ganeři, ale to je takhle. Já bych se tam teleportoval a bratrstvo by přiletělo a začalo by do mě střílet. Takže tak, no. Už chápete, no. Už se doufám všechno pochopili, co jsem snažil říci, protože moje mluva je totálně blbá dneska. Já to mám prostě v tom hlavě a nedokážu to ze sebe dostat, jako. Už vidím, jak balím ty kločky. Nezbalil bych nic, jako. Leda tu zeď. Super, jako. Ten rotačák se přehřívá, nebo mi to připadá, že se přehřívá? A on, aha, on se nepřehřívá, jasně, no. A já to už je možná konec hry, lidi člověči, tím pádem. A to hraju 64 hodin, no. Mám pocit, že jsem hrál polovinu hry, jako, zatím. Jako, vůbec se netrefuju, vůbec, jako, kámo. No, OK. Jo, tak nás dostaň. Od kdy jsou tam sudy vybušné, to jsem chtěl říci. Já budu mluvit telepaticky, prostě budu mluvit jak Portos a pak mi budete lépe rozumět. Protože budu mluvit svoje myšlenky. Kancelář vedení fúzních závodů. Aha. V telelokaci jsem v životě nebyl. No, jak? Jak? Jo, takhle. To bude brutál teďka. Ještě, že máme paladínskou a nerdozbroj. A prosím tě, oni jsou totálně trapní a to. Už začala ta válka proti institutu. Už je totálně rozdrtíme, prostě bych to řekl sprostě, no. Vulgárně. Ty kamu, to vůbec nic není, jako. Nemají šanci ty trapní šroťáci, stejně to je první generace, to je jak když stříš do droidu separatistické federace v zvězdných válek. Takže to prostě rozdrtíme, kámo, nemají šanci a tu používám nejslabší zbraň, což je plazmovka. Tak pojď, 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 pojď! Pitomý šroťáku. Myslím, škoda, že to nemusíme, škoda, že to nemůžeme procházet celý. Celou tu budovu, ne? No! Buď zničen, znič se! Safra, pitomá plazmovka. Teď je to správný sci-fi, kemo. Proti mě šroťáci a já mám plazmovku. A oni mají laserovky. Promiňte, já musím furt dělat takový divný zvuky dneska. Proto jsem blbě řekl to větu. To hacknem, to je úplně easy peasy. Teda easy peasy to není, ale já to dám, počkej, dám kojenec. Kojenec to není, kurňa. Taky ne.
Kadidlo to taky není. Tribuna. Promiňte. Musím to přestat dělat. Tak nic no, prostě to rozkopu jako kámo v té energozbroji. Ani modelka to nebylo, chápeš to? Safra, my se tam musíme dostat lidi, já musím přestat dělat to s tou pusou jako. Snowbit. Jsme tam! Co to je za bláboli? Podzemní podlaží? Takže to je podzemí. Aha. Proč to čtu? Protože to je asi důležitý keci teďka. Ne! Kurňa. Aha, záznam z posledního roku, než byla apokalypsa. Před válkou. Jasně. Jasně, takže to byl super fúzní reaktor, nebo co? Proč? To byl stroj, nebo co? Aha, jasně. Okej. Okej. Jo, oni slavili to podepsání deklarace nezávislosti 1777? Nevím. Nevím, co je zrovna pro Američany důležitý jako ten rok. Čím? Začátek americké války o nezávislost? Kurňa, já nevím teďka. Kurňa. Já taky dějepisec a nevím to. To je blbý, no. Co je tohle? Heslo člena vedení k laboratoři fúzních zavodů. Lepící páska armádní třídy. Aha, ID karta. Jdeme. Počkej, to je heslo. Jdeme. Je to možná i předposlední mise, to je možný, protože už jsme nepřátelé. Asi tady, co? Jo, tady no. A proč byl vchod ze zhora jako? Jako ze střechy, to mi nedává smysl. Ingramova se pitomě teleportuje. Počítám, že nepřátelé jsou pouze synťáci. Podle mě jako za institut vás teleportují jako sem taky jako. Hej, a proč to mají tak pitomě? To jako musí, to nemohli mít jako přízemí, že já bych sjel do přízemí a tam by byl jiný výtah, co by mě odvez do toho podzemí. Ne, takhle, jasně, už vidím, jak to stavěli jako. To je pěkně hloupý jako. Teď 10-minutový loading, tak to bylo hodně rychlý lidi. Jo no. Ty a my jsme už možná na konci hry, já to možná po 5 letech konečně dohraju. Teda jestli se nebudu furt ošahovat nos z toho, jak mám špatnou artikulačku dneska. Další synťáci. Ono je to vylepšená ta laserovka, není jako má lepší měřidlo. No pojď. Nevím čem je lepší to měřidlo. Ježiši, oni jsou jak terče kámo, oni jsou jak pitomé terče. No pojď. A bože, nemůže mít ta zbraň větší zásobník, je to otravný. Nejlepší jak ve trojice používali i plazmovky fúzní čanky, bylo to pitomý. Kam oni vůbec nemají žádnou šanci. Teda já už vím, čím je dostanou, FPS kama. Ježiši, to je normálně válka teďka už jako. Ještě, že mám tu paladinskou energozbroj. Odpaluju výbušnou nálož. Mě by zajímalo, co je ten Bunker Hill. Kurňa! Dostaneme se tam jinak, lidi. Já musím přesat dělat to s tou pusinkou, protože to je hnus. Super! Super, kamo, co to je za peklo teďka? Budu používat M14, protože mám větší zásobník. Kurňa, to je masakr teďka! Tak masakr hvězd na Primě. Teda jak Stardance na české televizi. Akorát vražedne. Kurňa. Má to větší zásobník, holt, no. Pane bože, to je zlatý důl fúzních článků. Ale opravdu, jako. Proč jsem poreček měl takovou ráži, jako? Ale asi teďka seká, protože já to chápu, jako.
kurňa, počkej, co máme udělat? Vyhnan z institutu. A, takže to bude trochu peklíčko, možná to bude na dva díly. A Gral to nedohral, jako tu původní hru. Jenom Franky a ještě nějaký Tomáš, už nevím to jméno. Tomáš 863? Nevím. Asi to je zkratka. Kurňa, přesam to dělat, jako. Safra, tady to jde hodně mizerně. Mi přijde. Moc nemaku, teda moc synťaku. Safra! Ještě, že mám tu energozbroj. Akorže tahle pitomá lízrovka je sice dobrá, mám velký poškození, ale je hrozně malý zásobník, no. Přestan to dělat, kurňa! Ach jo, zase jsem to udělal. Není to sexy, není to nic, jako. Je to hnus, jako. Nechci balkón. Mám přece energozbory, tam se skočím. Já tam prostě se skočím. Kašlu to. Kdybych neměl energozbroj, tak bych byl na jako, byl by to na Pikachu. Hej, a tady je hlavní chod, ne? Jo, tady se dostanete na ulici. Já jsem byl jenom, možná v jednom videu jsem byl vevnitř, jako jenom tady, v tom foyeru. Dál jsem nebyl. Ale tady jsou normálně ganeři, jako. Ne ti lepitomci. Já to vydržím trošičku. Nějakou salvičku. No pojď! Pojď, pitomi synťáku. Jsem neviděl, že tady je hlavní příběhová mise. V téhle budově. A ono to svadilo, byla taková výrazná dominanta Bostonu. Svadilo k tomu, no. Počkej, tady je zas bordel. Nevidíš, že tady nějaký gunnery je mrtvej. Nestačilo zdrhnout, počkej, není to ženská? Doufám, že ne. Počkej, co to je? To je obyčejná lovecká puška. To je asi do toho, ne? Počkej, to je do M14, jo. To je dobrý, no. Kde ten boreček? Kde? Někde, tam. To by bylo lepší automaticky, ale jako víš, ta zbraň by byla pak hrozně slaboučka. Měla by malý poškození. Kurňa, zase jsem to udělal. Čemu je mi dobrá artikulačka, když budu dělat furt to mlaskání, jako úchyl. To si vezmu, to je mi totálně k ničemu. Munici si vezmu. Karton cigaret nepotřebuju. A musíme se posunout, musíme najít ten přívod energie, když tak. A nebo najít prostě to podlaží toho reaktoru, to bude asi někde pod zemí. Mám potlačený zadek už dokonce z toho. Ne, ne, no tak. Kde je to správné místo? Tady. Jdeme. OK, zase jsem laskl, protože furt to musím dělat. Mám můj nový zlozvyk, co to mám? Co to je toto? To jsou nějaké křiče na čela? Nemám tam něco? Kurňa? Není, to byl bez tak komar. Šel po mě teď. Všiml si, jak jsem dokonale učesaný, tak zavidí. Teda dokonale učesaný nejsem. Takže, tak plus minus. No. Nic tu nebylo. Oni tu zabili ty ranáře, no, teda ty ganery. Jasně, no. Musíme se dostat nějak dolů, no. Ale to bude trochu na Pikachu, protože jsem si zasekl. No. Pane... A, doprka. Uvězněn. To je ta energozbroj, no. Jsem moc velký. Počkej, to je cesta tam, nebo ten přívod energie? Cesta dál. Takže ani nepotřebujeme, nepotřebujeme ten přívod energie. Nevím, čemu to bylo. Už jdeme dolů, Ingramka se teleportuje. Už se teleportovala, super. Proč si nedala ten pancíř, ona jde prostě s holým skeletem a furt se teleportuje, jak blbka. Kde je ten robot? Já řeknu, kde je ten robot, on je tady, jasně. Cože, tu si děláš legraci, ne, kámo? 200 let to by nevydrželo.
To by musel být nějak napájen energií, musel by to někdo průběžně jako spravovat, třeba nějaký počítač. Počkej. Ona nemá nohy? Aha, hele lidi. Vidíte jí nohy? Ona tam má pahýly? Aha. Ona nemá nohy, tak aha, vidíte to? A já jsem si říkal, a to jsem si všiml, až si říkal. Já jsem si říkal, proč ta Ingramová je furt v tom brnění. Ona to má jakoby exoskeleton. Aha. Nebo jak augmentace, jak Deus Ex, no. To jsem si nikdy nevšiml, já jsem tak slepej. Steampunk, který nevyužiju, protože to moc easy, protože jsem si to moc ulehčil. Uhni! MP5. Bezva, zase jsem to udělal. To je moje nová úchylka. Vezmu, pak to asi rozeberu, no. Nejspíš. Další lutíček, máme pumpovačku, počkej, 10 kg vezmem. Lepící páska, armádní třídy, to je asi nějaká special. Valeme se. Počkej, zase cestovní taška, co tu máme? Neznám. 15 kg by šlo. Pistole taky. Já to pak prodám, nebo tak něco. Jestli bude, jako stejně musíme udělat DLCčka. Všechny, nejlépe. Protože je chci vidět. Hlavně ten vzdálený přístav, ten se těším, ten udělám jako první. OK. OK. Ježiš, ten fúzní reaktor je náročný sám o sobě jako. Hodně náročný. OK, a co chceš dělat teď jako zlato? Chceš nějak mačkat ty panely nebo co? Let me know if you need any radiation protection. I'll communicate with you through their intercom system. Jo, tak. Mám ten hazmat u sebe. Měl bych mít. Jo, mám ho u sebe, proto to tam bylo. Ona mi hra naznačovala, že ho mám mít u sebe. Proč nemám na sobě helmu? Nechápu. Ano. Já ho mám, pro boha, mami. Co mám udělat? Ingramová mi neřekne, co vejdí do komory reaktoru. Promiňte moje křiklavé řevy. Já se furt omlouvám poslední díly. Já jsem ten Fallouta nehrál týden jako. Týden a půl, no. Dá se to poznat, no. Já to dám jako lidi. Doufejme, že ta radiace není pekelná. Dekontaminačka, jak v reálu už pomaličku. Jdeme. Super. Počkej, tu si děláš legraci, ne? Tady je radiace na desíce? Tu si děláš srandu, ne? Jako. Ty, ale to hrozně rychle klesá, promiňte. Jasně. Kamo, ale ta radiace je brutál, jako. Těžký brutál, jako. Promiňte, že jsem to zdůraznil, ale to je brutál, jako. To je brutál, kámo. Kámo, mi to nevstačí, jako. To je brutál, jako. Tady největší radiace, větší než v zářící moři. Tady tolik radiace. OK. To dřív umřu na to radiaci. To mám vzít tohle? To je ono? Aha, to je celý. To je celý, co jsem potřeboval? To je tak super důležitá součástka. A do prkna. To je asi ochranka, jasně no, já už myslel, že to je institut. Kurňa, ale hodně to bere život, ta radiačka. Ne, tohle. Kurňa, jdeme pryč. A kde to je? No tady. Kde je další? Tady. A jo, to mizidlo to nějak vyznačuje, ty nepřátelé. Což je super. Jdeme pryč, dáme dekontaminačku, aby jsme to přežili. Kamo, tam byla tak brutální radiace. Ještě, že jsem v tom brnění. A hazmat suitu, no. Jdeme. Mě už se chce spinkat.
Co teď? Další obranný systém, co? Kde? Tady. Nevidím ho. Já nevidím. Kde je? Ježiši. No pojď. Taky masakr. Trochu. Další strážní robot na odpis. On už je zničený, ale on je už našrot delší dobu. Co mi u sebe? Hliník, fúzní jádro 2. Pane bože. Požívá nějakou ráží, co mají všechny útočné pušky, co jsou udělané na západě, používá. Počkej, jde, mi střílí, jo, tak tenhle je hodně nebezpečný. Počkej, dám plazmovku. Pane bože, taky killer? Proto chtěli, bratrstvo. Pane bože, to ještě další! OK, co mi u sebe? Plošný spoj, ten se by hodil, ten by se hodil. Tohle taky se hodí. Abych nebyl přetížený, tak jako cív, já vezmu všechno. Má hrozně užitečné vzácné díly. Jaderný materiál se hodí. Počkej, kde je ten frajer? Tohle to je. Je to kaput. Stejně jako moje kariéra. Co teďka? Vrát se do institutu a jo, zneškodní ostrahu. Pořád to sami. No nazdar. Fuj. Je v čudu, kémo. To je celý? Docela easy. Blbě, že teďka nemůžu za synem, protože on mě bude chtít zabít. Což je blbý, no. Vzhledem k tomu, že to je můj potomek. Teda její potomek. Sami lepídlo. Najednou, jako to oceňuju. Co v té skřínce probovat zaráže. Jasně. A já musím otevřít okno. Už vím, jak se ten neděl bude jmenovat, no. Počkej, taktický myšlení není těžko. Válečná kořist. Počkej, jak se jmenuje tahle lokace? Budova fúzních závodů. Počkej, to je lepý to mi název. Počkej. Fúzní závody, jo, už vím, no. Sice to je pitomý slovo, ale to je jedno. Půjdeme nějak pryč, počkej, tu dima. Jako easy, jako víš, proč to bylo easy? Těma zbraněma, municí, zásobama a hlavně energozbrojí. A kurňa. No jo, no, to jsou, no. To bude pohoda. Je tam prostě pokusím. Škoda, že nemám laserový rotačák. Mimochodem v 76. je plazmový rotačák. Což je Brutus, jako. Promiňte. Kurňa, to bude lagovat teďka, lidi. Připravte se na lagy. Připravte se. Jsou tady. To je masakr. Kde je nepřítel? Já jsem něco zabil. Nevím koho. A co to bylo? Co to je? To je nepřítel? Ne, není. Já se neorientuju tady v těch nemacích teďka. To je synťák. To je taky synťák. To je borec v energozbroji. To je synťák. A to je všechno. Už je to všechno. Jo, už je to všechno. To bylo všechno? Easy peasy. Jo, bylo to všechno. Vlezem hlavním vchodem a teleportujem se, no. Proč tu svítí, kemo? Já jsem svítil taky. Co to má za zbraň? Co to má za zbraň? Akačko nejspíš. Vypadá to tak. A vezmeme nějaký fúzní články především. Co to měl za... Proč měl u sebe nějakou brokovnici? On měl u sebe vobušek jenom. Proč mají tak divný ráže někteří? OK, ten to měl docela hodně, i když to byl obyčejný pěšák. Jdeme pryč. To stačí. Co mám udělat? Opus fúzní závody, no. Kurňa, jestli budeme muset být v tom centru, tam nerad chodím, jako. Tu bojovou arénu jsem lidi chtěl udělat, kurňa, já jsem na to, já už jsem myslel, že jako pokecám s Ingramovou, ale dopadlo to tak, že jsem šel do institutu a nakonec jsem se rozhodl pro bratrstvo.
Ale za institut je to asi sami, že vás pak jenom teleportujou, nebo tak no. Teď to bude hrozně dlouho načítat, ten boss se načítá hrozně dlouho už vždycky, co si pamatuju. No, tak načí, už to načetlo. A jasně. Takže žádný jako bostonský centrum. To jsem moc neukázal, hlavně tohle jsem neukázal, Bunker Hill. Ten už stejně neplatí ten úkol. Leda, že bych to nahrál tu pozici, udělal bych Bunker Hill a víš jak jako. Nevím, teďka zase musíme čekat, no. Já musím vytrat, protože se tu potím jak v peci pod sněžkou. Ještě se musím dát nakopávač, abych vydržel ještě díl. Jo no. Ej, ale ten horizont by byl jako pekelně těžký. Pár jenom obvazu, víš jak jako. Počkej, kde ona je? To je ona? Není. Ty, co ty za energozbroj? Jo, to je ta moje vymakaná, já už vím. Kurňa lidi, já už nevím, kolik těch energozbrojí je. Mám tu luxusní paladínskou, pak tady na hradě a ještě jednu někde. Jo, u železnici, v železnici, ale tam už je to zmasakrovaný, no. Kde ona je? Jo, jasně. Počkej. A žít byla u toho! This better be it, Ingram. I'm getting tired of filling your grocery list. Yeah? Well, wait until you see what we're serving for Chow. Then maybe you'll be a little more appreciative. Anyway, we shouldn't stand around here talking. We've got a lot of work to do. To je pravda. Well, this is it. Tak co, už to zprovozníš, zlato? Tak to už bude finále. Kurňa. To už je konec hry? Safra. To vidíte příště, no. Look, I discussed it with Elder Maxon, and we think you should be the one. Just plug the beryllium agitator into your okay, to potom. Good luck, Paladin. Add Victorium. Jo, tak se bude jmenovat příští díl, to se mi líbí, to něco latinského. Už nevím co. A minut meni asi jako jsou taká frakce, že to je jedno jako. Jako minut meni nemůžeš vybít, ale železnici institut a všechny ty tři ostatní jo, ale minut meni jsou takový prostě mirumilovní a nemusíš jako. Oni se asi přidají buď k železnici, k bratrstvu nebo k institutu, no tam asi no, nevím, tam asi ne no. Asi jenom k železnictví, teda k železnici a bratrstvu. A jasně no, tak to vidíte příště. Musíme tam vylézt no. Já tady ukončím a nebudu pokračovat. Půjdeme první za Prest. On má M60. Vypadá drsně. Kámo, vypadá drsně. Vypadá brutálně drsně. Akorát má jeden problém, kdyby byla aspoň laserová. Já nevím, já to tady ukončím z letíčka. Akorát včas, počkej. Příště, počkej, utvořte řady. Já půjdu na začátku, ne počkej, já se teleportuji do hradu. Pokud jsme na začátku příštího dílu s Prestnem a víš jak. A jediné co mi mrzí, že jsem si neudělal ten druhý domov, no. A jsou ještě DLCčka, no. Kurňa, ale ten příběh je tak krátký, člověče. I Oblivionský mi přišel delší, i ten Skyrimský, i ten Fallout 3, no ale Fallout 3 měl krátký příběh. A nevím, tam byl nějaký jako, byl lépe zapamatovatelný, hlavně jak tam furt jste řešili tu čističku jak pitomci. Tady to furt vypadá stejné, takže jako se nedivte. Já tady musím s Prestem asi pokecat, počkej, ten je, on se tu motá s dalšíma kamošema. Presten by měl být tady, takže to uvidíte příště. Já aspoň vylezu z toho, abych s ním pokecal normálně. No. Ono je blbý, že není žádný brnění, jenom pět typů z brnění. To kovový, to co mám. Pak ještě od nájezdníku, syntiácký a ještě kožený, no. To je všechno. Zbytek jsou energozbroje a on se tu tupě zasek, osadník. To je no, nemluv.
Takže to je všechno. Takže já vám děkuju za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás sdělte do komentářové sekce pod videem. Komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A mám pocit, že příští díl bude poslední, co budeme dělat kampaně. Falloutu 4. Já možná jo, jako. Možná jo, kamaráde. No možná, no ta bojová arena se nehodí. Když tak bych po konci původní hry dal bojovou arenu a pak bych šel do DLCčka. Kolikátý mám level na to? 34. Jo, tak to sedí. Já už myslel, že mám malej. To je všechno, no. Příště, no. Takže naprosto nazdar, lidi.